Ahoj lidičky, dnes stíhám jen tento kratší příběh a snad se i tak bude líbit. Hráli jsme si s duchy na hřbitově naschovávanou. Považuji se za vyšetřovatele paranormálních jevů. Nerad se chlubím, ale navštívil jsem mnoho míst, některá na žádost osoby v nouzi a musím říct, že se v tématu duchů docela vyznám. Využívám různé nástroje vynalezené pro tento druh zkoumání. Detektory EMF elektromagnetického pole, záznamníky EVP elektronického hlasového fenoménu, Spirit Box a podobně. Všechny jsou používány mým týmem při vyšetřování těchto jevů. Někdy je nejlepší udělat to, čemu říkáme jízda na sucho, kdy se nepoužívá žádné high-tech vybavení. Při takové výšce se spoléháte na osobní zkušenost a nic jiného, abyste si mezi přítomnými potvrdili, co může v dané oblasti strašit. Právě tato jedna konkrétní jízda na sucho nás přiměla litovat, že jsme si sebou nevzali žádné vybavení. Ta jediná noc na hřbitově Stony Church nám navždy změnila život. Kolem 9. hodiny večer se naskládáme do kamery mého kamaráda Kyla z roku 97. Já a moji 4 přátelé jsme připraveni vyrazit na další vzrušující noc plnou setkání s duchy. George sedí po mé pravici a jeho přítelkyně Carly po jeho pravici. Všichni se na tom zadním sedadle mačkáme dost nepohodlně. Kyle řídí s naším kamarádem Petrem na sedadle spolujezdce. Po rychlé zastávce u benzinové pumpy pro nějaké energetické nápoje a občerstvení s úsměvem na tváři míříme na hřbitov Stony Church. Stereo, které z našeho auta pumpuje heavy metal, byste nejspíš slyšeli na vzdálenost několika kilometrů. Tedy až do chvíle, než se přiblížíme k děsivému hřbitovu. Když zahneme za levotočivou zatáčku na Peaceful Way, zřetelněji se objeví hrozivé kameny těch nešťastných duší, které odešly. Naše světlomety se rozpíjí po silnici a náhrobcích a přes čelní sklo se přehrávají jako nahrané záběry. Kyle stlumí hudbu do šumu. Hell yeah! Kyle se rozáří od ucha k uchu. Jsme tady, kluci! Hej! Karla na něj houkne a podívá se na něj. Ups, pardon, a chlapi. Kyle se na ní usměje přes zpětné zrcátko. Všichni se svorně zasmějeme, když vozidlo projíždí hřbitovní branou. Víme, že musíme být obzvlášť potichu, protože policajti mají tendenci kontrolovat tohle místo po večerce, která nastane poměrně brzy. Když otevřu dveře, abych vystoupil, George mi naznačí, abych se stišil. Vždycky parkujeme úplně vzadu na místě, kterému místní říkají stezka pro pěší, protože je nejodlehlejší s dostatečným prostorem stromů a sklonem, který ho skrývá před hlavní silnicí. Odtud obvykle zamíříme k tomu, čemu říkáme křižovatka, abychom zahájili EVP sezení. Dnes večer máme v hlavě ale jiný plán. George, Carly a Peter netuší, co nás čeká. Zbalíme se a společně se vydáme na křižovatku. Kyle a já musíme po příchodu na místo učinit oznámení. Kyle, začne Peter, kde máš batoh a foťák? Tyhle věci dneska potřebovat nebudeme, kámo, odpovím za Kyla. Cítím, jak se na mě George a Carly dívají, ale já stále pokračuji vpřed. O chvíli později se všichni rozptýlíme po všech 4 stranách polní cesty. George a Carly stojí naproti sobě, stejně jako já a Peter. Kyle zaujme pomyslný stupínek uprostřed. Tu noc je zima, strašná zima. Kyle se při svém projevu třese. Moji drazí, začne žertem, než zvážní.
Všichni jste si jistě všimli, že dnes večer nemáme v rukou žádnou techniku. Nuže, po několikadenním zvažování jsme dospěli k rozhodnutí, že provedeme vůbec první jízdu s Stonechurchem na sucho. Ano, je to tak. Žádné nahrávání hlasu, videa ani používání EMF. Nic z toho. Nic? Peter vypadá trochu zmateně. Jo, kámo, jako jsme to udělali minulý týden v té opuštěné hospodě. Dneska v noci jenom duchové a my, nic víc. Karl vzrušeně prohlásí. Jak bychom tedy měli začít, jsme na křižovatce. Carly poznamená. No, ozvu se. Zkusme začít znovu na straně dětí. Tam jsme ještě nic pořádného nedělali. Zdá se, že všichni souhlasí a tak se malinko otočím a mávnu na ně, aby mě následovali. Studený vítr mě řeže jako žiletky. Teplota musela klesnout asi o 10 stupňů. Jdeme po cestě přímo dolů přes pletivový plot, který odděluje dvě hlavní části hřbitova. Místo, kam míříme, je všeobecně považováno za dětskou stranu, i když se na něm nachází i hroby celých rodin. Ještě netušíme, že se noc změní z klidné na nervy drásající a my na to nejsme ani v nejmenším připraveni. Už se blíží 10. hodina a pár z nás už zíve a popíjí energetické nápoje, abychom zůstali bdělí a vzhůru. Tlumené měsíční světlo se rozprostírá po areálu tak uklidňujícím způsobem, že mi to připomíná pocit, že jsem doma v posteli. Nemůžu se dočkat nějaké aktivity a Kyle stejně tak. Tak jo, lidi, kdo chce dneska večer komunikovat s druhou stranou? Kyle nás značeně osloví. Skupina přikývne a zaujatě k němu vzhlédne. Co plánuješ? Zeptá se George. No, napadlo mě, že když začneme několika jednoduchými otázkami, můžeme si udělat představu o tom, s kým tu máme čest. Já začnu. Odkašle si. Ahoj, jmenuji se Kyle. Dnes večer tu mám s sebou své přátele. Kdo je tu s námi? Vždycky počkáme několik vteřin, než pokračujeme dál, a to i bez EVP záznamníku. Ke každému vyšetřování přistupujeme se stejnou důsledností a profesionalitou. Dobře, prolomím ticho. Rád bych dodal, že s námi nemusíte mluvit. Kdybyste mohli třeba jen zaklepat na strom nebo dát jakékoliv jiné znamení, že jste tady, ocenili bychom to. Ticho se vznáší na hřbitovem stejně tíživě jako chřadnoucí duby, které se vznáší nad kameny. Kyle trochu nakrčí nos a podrbe se levou nohou na zadní straně pravé nohy. Poznávám to jako jeho netrpělivé gesto. Kyle je fantastický vyšetřovatel paranormálních jevů. Nechápejte mě špatně, líbí se mi jeho hrdost na tento druh práce. Právě jeho netrpělivost však někdy brání výsledkům. Proto se mi líbí tyhle jízdy na sucho, nejsou tu žádné fyzické důkazy, které by se daly kontaminovat hádkami a hloupými přešlapy. Mám ještě jeden nápad, lidi. Tohle mají být duchové děti, ne? Co kdybychom si zahráli hru? V měsíčním světle mu září oči. Přes odlesky noční oblohy cítím, jak se mu ze sítnice vylévá touha. S tím nemám problém, co si takhle zahrát nahoněnou. Carly navrhne. Myslel jsem spíš schovku. Kyle se ohlédne na Carly a usměje se. Ta se už klíbne a přikývne. Stejně tak ostatní. Carly i Kyle spolu chodili na jinou střední i základní školu a spojuje je přátelství, které zbytek skupiny zdánlivě přesahuje. Všichni jsme se potkali na střední škole, ale jejich společná historie byla jiná. Sledovat je při společném vyšetřování je někdy opravdu zážitek. Připadá mi to jako sledování jednoho z těch paranormálních televizních pořadů na Discovery.
George to někdy trochu dráždí, když musí pozorovat to očividné spojení mezi svou přítelkyní a jiným klukem, nicméně blízkým přítelem. Skvěle, ušklíbne se George. Dětské hry mám nejraději. Neboj, kámo, ujistí ho Kyle. Já budu hrát. Jen měj uši nastřežené a dej mi vědět, kdyby se něco dělo. George jen pokrčí rameny a pevně drží Carly za ruku. Kyle položí své věci na zem u slušně velkého keře vedle betonové hranice pozemku. Odkašle si a zakryje si oči, než začne mluvit. Dobře, všichni se schovejte. Jdu na to. Kyle změní hlas na vysoký. Upřímně řečeno na příšernou imitaci malého dětského hlásku. Kyle se otočí ke mně a zpátky na Petra. Všichni teď záříme nadšenými úsměvy. Na co čekáš, chlape? George už nevypadá tak nezaujatě. Běž někoho najít. Kyle se vydá k většímu kameni, špičkami nohou míří na zem. Když se přiblíží k náhrobnímu kameni, otočí se zpátky k nám a drží prst na rtech, čímž dává najevo, abychom mlčeli. Znovu vypískne svým dětským tónem hlasu. A mám vás! Vykřikne a posvítí si za kámen. Ach jo! Odpoví malý hlásek. Všichni zalapáme po dechu. Kyle trochu ustoupí. Vypadá šokovaně, tvář má zkroucenou do napůl ohromeného výrazu. Slyšeli jste to? Vykřikne. Ano. Odpovím a zeptám se. Viděl jsi někoho? Ne, já... koktá. Slyšel jsem nějaké dítě, nějakou holčičku nebo tak něco. Najdi další. Carly vyhrkne tlumeným pokynem. George a Peter vypadají trochu vyděšeně. Něco takového asi nečekali. Ani já to nečekal. Taky jsme nečekali, co bude následovat. Počkejte, vím, že je to jízda na sucho, ale dovolte mi vzít si telefon. Naléhám. Myslím, že potřebujeme tenhle důkaz. Něco jako tohle? Myslím, že ještě nikdy nikdo doopravdy nezachytil ducha, který by si hrál na schovávanou. Kyle váhá s odpovědí, ale nakonec souhlasí. Vytáhnu telefon z kapsy mikiny, otevřu aplikaci fotoaparátu a začnu. Stisknu tlačítko nahrávání a blesk se rozsvítí. Ukážu Kylovi palec nahoru. Dobře, jdu najít dalšího z vás. Vylez ven, ať už si kdekoliv. Myslím, že tě vidím. Vykročí směrem ke stromu o kousek dál za kamenným sloupem. Posvítí si na strom. Znovu zalapáme po dechu. Uvidíme malý obrys těla, které tam stojí zády k nám. Kyle se zastaví na místě. Ahoj? Udělá krok zpátky jen o kousek. Najednou se rozběhne přímo před sebe. Utíká to zády k nám až k velké budově připomínající garáž. Všichni tam stojíme a mrkáme. Myslím, že jsme nepromluvili celé 2 minuty. Co se to právě stalo? To bylo dítě nebo... Peter konečně něco řekne. Kyle a já se na sebe podíváme, pokrčíme rameny a v duchu se poškrábeme na hlavě. Tedy máme za to, že to nejspíš bylo skutečné dítě, protože vypadalo reálně, fyzicky reálně. Možná to byl duch, ale to se nedalo poznat. Počkat, můj telefon. Natáčel jsem to, můj telefon, kam se poděl? Začnu se horečně rozhlížet po zemi. Držel jsem ho v ruce a nevzpomínám si, že bych ho upustil nebo tak něco. Co se to k čertu děje? Řekni mi, že jsi ten telefon nestratil, chlape. Kyle se zatváří nešťastně. Řekni mi, že jsi to zachytil na video. Já nevím.
Nepamatuju se, že bych ho někam položil, ale není tady. Byl jsem tak zmatený. Musel jsem být tak rozptýlený tím, co se dělo, že jsem si nevšiml, že jsem telefon upustil. To je fuk, měli bychom jít za tím klukem. Kyle trvá na svém. Všichni souhlasíme a rozhodneme se pokračovat vpřed. Máme v plánu jít za tím klukem do budovy před námi. Dáme se do chůze. Křup. Sotva udělám krok, dopadne moje noha na něco tvrdého a křupajícího. Podívám se dolů a odsunu nohu stranou, abych mezi lehce udusanou hlínou pod sebou objevil telefon. Šlápl jsem na něj a úspěšně rozbil displej. Zvednu ho a ukážu kamarádům. Vypadají stejně zmateně. Asi mi upadl. No tak ho prostě schovej. Zkusíme dohnat našeho kamaráda ducha. Kyle začne kráčet napřed. Dostat se před budovu je hračka. Dostat se dovnitř bude těžší. Všechny přístupové body jsou zamčené. Měl ten kluk u sebe klíče? Zeptá se George a ušklíbne se. Duchové klíče nepotřebují, idiote. Peter se zasměje. Tak jo, kašleme na to. Dneska se nikam vloupávat nebudu. Možná bychom to měli odpískat, navrhnu. Já domů ještě nejdu. Kyle na mě zamžourá skrz tmu. Dobře, tak se vrátíme na hlavní hřbitov. Křup. Od stromořadí se ozve křupnutí klacku. Otočíme se, abychom se podívali, co tam může být. Je to marné, nic nevidíme. Ani jasný dorůstající měsíc nám nepomáhá. Myslím, že to byla nejspíš jen liška nebo něco takového, kluci. Kolem je spousta zvířat. Pšt, počkej. Slyšíš to? Carly mě přeruší. Jo, vysvětloval jsem to. Pšt, poslouchej. Má pravdu, něco slyším. Zdá se, že je to zase kolem nás. Klapot malých nožiček, cupitání po prašné cestě a neposekané trávě. A pak zpěv. Tohle slyšíme. Kolem živých krouží duše se tu souží. Nedosáhnou odpuštění, popel, popel, spálíme je. Pořád dokola děti zpívají tuhle zvrácenou říkanku temného plagiátu. Kolem krouží studený vítr, který obklopuje i skupinu. Schoulíme se těsně k sobě. Všichni slyšíme to samé, že? Zeptám se. Přikývnou hlavami. Duchové kolem nás tančí. Slyšíte i ten druhý zvuk? Jaký jiný zvuk? Zeptá se Kyle. Praskot, praskot. Zvuk ohně je tak zřejmý, ale nemůžeme ho vidět, dokud... Budova hoří, upozorní nás Carly. Má pravdu. Bočním oknem jsou vidět plameny, které olizují okenní rám. Sakra, co budeme dělat? Musíme někoho zavolat. Uchopím svůj rozbitý telefon. Všichni ostatní nechali své v autě. Zrudnu. Pardon. Pojďme zpátky do auta, už toho mám dost. Prásk. Venku se na zemi roztříštilo sklo. Stíníme si obličeje, i když je to dost daleko na to, abychom se nemuseli bát. Je to reflex přisuzovaný panice a strachu. V tu chvíli znovu uvidíme to malé děcko. Utíká z budovy. Malý chlapec, ale jeho tvář nevypadá v pořádku. Srdce mi vynechává ve svém tlukotu. Jeho tvář, ta je přímo hrozivá. Oči má vypoulené ven a tvář má žluto-černou a pokrytou puchýři. Cítím, jak se mi svírá žaludek. Chvíli mi trvá, než si uvědomím, že se vrhá přímo ke mně. Do háje! George i Peter vykřiknou, když si přízračného chlapce současně všimnou. Utíkejte! Vykřiknu. Začneme sprintovat.
Nepamatuju si, jak dlouho to trvalo, ale připadalo mi, že se k autu vracíme celou věčnost. Když konečně dorazíme na místo, nedokážu dostatečně rychle otevřít dveře. No tak, rychle, rychle, startuj! Auto snadno nastartuje, Kyle šlápne na plyn a vyrazíme. Stočíme to na ústřední cestu a jedeme přímo přes křižovatku. Při výjezdu z brány se naposledy rozhlédnu po areálu hřbitova. A tam mi zase spadne srdce do kalhot. Duch toho malého kluka tam stojí dole na cestě a zírá na naše zadní okénko. Jeho povadlé tvářičky se pohnou nahoru v hrozivém bezubém úsměvu. Ten úsměv mi říkal jediné. Ještě se uvidíme. Já tebe taky, hřbitové Stony Church. Jsme na konci příběhu a hned jsem si u něj vzpomněla na své zážitky s hraním na hřbitově, ale já aspoň byla dítě na rozdíl od těchto vyšetřovatelů a naštěstí jsem tam žádného ducha nepotkala. Tak jo, zatím se mějte a do příště. Ahoj!